Vítejte u čtvrtýho denního vlogu. Dneska se mi vůbec nechtělo vstávat, ale musel jsem. Dal jsem si rychlou snídani a šup do práce. Pak na procházku. V komentářích jste se mě ptali, jestli chci na 100 kg přibrat nebo zhubnout. Jak vidíte, chci zhubnout. Připravit si jídlo, vydat tohle video a dát si voraz. Jak získat moje Hero Hero zdarma? Pište komentáře. Každý týden v lednu vyberu náhodně jednoho z vás a prostřídám všechny sítě. PS, celý leden je zároveň 50% slevu navždy.